V první řadě si ofotíme věci, protože to bude muset dát na pojišťovnu. Tady byly udělané úpravy tohoto koryta, ale bohužel z celého kopce se nám tady naval přivalový dešť s tím, že to smetlo ty všechny úpravy, které tady byly udělané. Je to víceméně přírodní katastrofa, takže teď se sejde nějaký takový krizový štáb a budeme řešit okamžitě věc, která se tady stala. No, a my jsme naposledy na tom pracovali zhruba před 14 dny, kdy to bylo dokončeno, ovšem ta půda neměla čas slehnout. Ano, v tom případě přišly ty přívalové deště a sebrali to, co jsme vlast, sebralo to, co jsme vlastně udělali. Tím, že to zřejmě Zatrubněme až dolů do lesa a bude to potom pokračovat ty průšvihy s tou vodou dál v lese, kde nikdo nebydlí a kde nebudou obražovat místní obyvatele.